Měli v rámci Středočeského kraje na jejich cvičišti projezd tento historický moment, jak řekl pan hejtman, poprvé v historii hejtmanský prapor Středočeského kraje mají dobrovolní hasiči a poprvé v historii, a to z historie nikdo nevymaže, jako nevymazal Velvary, nevymaže obci Pňov, dobrovolné hasiči z Pňova, že byli u toho, že se na tom podíleli. Předávám slovo starostovi kraje. Vážení kolegové hasiči, vážený pane hejtmane, páni starostové, vážení hosté. Sešli jsme se při významné příležitosti převzetí historického praporu od krajského úřadu Středočeského kraje. Mohu konstatovat, že dobrovolní hasiči berou tento akt jako projev uznání jejich dosavadní práce, kterou věnují pro dobro celé naší společnosti, duchu hesla, které je zvýrazněno na našich historických praporech, a to i zde zúčastněných, bližnímu ku pomoci, k vlastní ochraně. V příštím roce oslaví všichni dobrovolní hasiči 145 let od založení prvního českého dobrovolného hasičského sboru ve Velvarech. Bylo to právě v našem kraji, odkud se šířila štafeta této humanitární činnosti do celých Čech, Moravy a Slezska. Celá historie hasičského hnutí od CK Rakouska-Uherska přes celé 20. století, ale i současnost, je povinována a zavázána k jedinému úkolu být v případě potřeby připraveni pomoci v krizové situaci. Že dobrovolný hasič celé naší zemi tento závazek zabezpečuje, ukazovala jejich činnost mimořádných situací, a to již i v tomto století při rozsáhlých povodní a v nečekaných silných větrech, jako byl orkán Kyrill a silné vichřice v letošním roce. I v poslední velké dopravní nehodě, bohu dík, ne v našem kraji, jak na dálnici u Jihlavy, tak i na železnici u Studénky, byly ve znamení velké účasti dobrovolných hasičů. Nesmyslím, že již není vzdělaného občana a politika, který by si skutečnost mít připraveného a zabezpečeného dobrovolného hasiče neuvědomoval. A proto i zde my zúčastnění slibujeme a přijímáme závazek vždy a podle potřeby zabezpečit maximální pomoc běžnímu svému. Děkuji za závěr panu Pávovi. A než uděláme skutečně úplný konec, jistě mi dovolíte, abych poděkoval panu hejtmanovi, ale zároveň, abych mu připomněl, že se nachází v Pňově, kde je velice perfektní technika, sice historického směru, ale že by teda i ta technika potřebovala drábek obnovy. A protože pan hejtman je u toho, kde ten měšec se sype, tak by bylo dobře, aby do Pňova přisypal. Chtěl bych se omluvit ještě trošku pořadatelům, že jsme narušili dnešní vyhlášenou soutěž poslední sání v Pňově, a požádal bych skutečně na závěr, aby velitel praporečníků provedl odchod. Pravo! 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 Pravo!